Nachystá se tým, který nám dlouho zatajoval hudební nahrávku, ale nakonec se k nám dostala, takže to bylo úplně v pořádku. PM přechází. Čeká na pobídky. A ty začínají právě teď. PM neboli postoloprdské mažoretky. Lenka Kytlová, Eva Bizoňová. Maskara. Startovní číslo 4. Kristýna Graslová, choreografka. Zdravení kolektivní postoloprdské mažoretky. Postoloprdské mažoretky.